Lamerda. Stalo aktivné. O kurva. Kiedy pitocha? Run. Mku, máš prácu. Viděl jsem, jak sebou, jak sebou jebnul. Dávám už krdílo na novu. Potvrdzujem. Hrudník. Ty vole. Ne. No, God! Zatel, Fredo. Nestrieľajte po nás, vyčuráci. No tak já se se ptal, kde jste? Vy jste řekli na saudistové straně, máte říct u té velký žlutý budovy, ty vole, u té vlajky. Som povedal na saudistovej strane toho kompaudu. Chyba. Ty vezmu obojí. Mám 1,5 zásobníku. Jej, 1 a 9. Polož toho vocasa, ja ti tam nesu toho mého vocasa. Stretneme sa na polke cesty. No, dobrý nápad. Broken Grenades Medical Advanced Tactics. Projď na projedničku. My jsme tak nějak tady vyrážíme, tak nějak dopředu. Proto máme ty RPGčka, aspoň k něčemu budou, vole. Tady dvojka je vyraděný. Jak je na tom? Jo, je v pohodě, jdeme ošetřit, jo. Co s Kuby? Netuším, kde je s Kuby, neřešil jsem teďka skrepovat. S Kuby, za váma ty volové! Vole, to je taky pěkný na sračky. Tome, můžeš se plazit? Deja vu, I've just been in this place before. Higher on the street and then... User left your channel.